світа. Přivítal, jestli můžu, poděkuju muzikantům. My jsme se v Českém rozhlase Brno nějak rozhodli, Jirko, ahoj, zdravíme tě, že by bylo dobré trošku následovat učení a životní pohled na muziku pana Nečase, takže jsme zahájili takový první ročník přehlídky Barevný zpívající svět Jaromíra Nečase a řekli jsme si, kde jinde to jako nějak začít, než jaksi připomínkou u hrobu, ale nemá to být trizna, nemá to být kladení věnců, ale má to být spící nartek z lahví u hrdla a hlavně takovou milou vzpomínku, tak já vám děkuju, že jste přišli, děkuju Hance, děkuju všem a snad to do středy, teda bude do pátku, do večera, budeme společně ještě víc barvit náš krásný zpívající svět a odkazovat tak na to, co tady pan Nečas dělal a vy si ho narodil ode mě všichni dobře pamatujete, tak vám děkuju.
Všetci sa ptajú, komu to hrajú, a to hrajú policajtom. A nic sa neptajte, Edolín hrajte,
Thank you.